Jaroslav Stingl, velký cestovatel a náš velký vzor, nám ještě před svou smrtí vyprávěl o tajemném ostrově zvaném Papua Nová Guinea a o jeho snu se tam ještě jednou vrátit. A tak jsme ho tam vzali sebou. Vyprávěl o domorodcích, o jejich bílé i černé magii, o věcech tam, mezi nebem a zemí. Potřebuji vydechnout. Už nemůže. Pavel spadl po 25. Jen jsme netušili, co nám ty jejich kouzla a čáry přinesou. Ale je to krásně. A že jeden z nás se nemusí vrátit zpátky. My jsme si s Honžou fodli, že větší tyhle záhul jsme v životě nezažili. Podívej na můj prsteníček, co mám z toho jejich zdravení. Ta levačka, tou se nezdraví. Tohle je pravačka. Tam jsem zase slyšel ty hlasy. Jseš kopyto. Ne, dej nejba! Co to meleš? Ale nano! Fakt nevím, že jsem něco mluvil. Ještě jsem ti to říkal, co to meleš. Which means get me alone. No já si myslím, že si vymýšlíš. Tak jo, dobře, vole. A co si tím normálně povídá? Že jsme vůbec nečekali, že to bude tak silné. Já už myslel, že mi hrabe. Stingl mi sdělil, že by si přál, abych tam zůstal. Ty o tomu nedělej tohle. Dobrý, nebojte. Ne, to bylo ne. To tomu nedělej, ty vole. Jak bych si to líbil, bych já to udělal tohle hlavou, ty vole.